Kevine, co to je za místo? Jo, ale chci, že to je nějaký barák. A tady je, tyjo, koukej, tam je Danny. Pojď sem, Danny. Jo, normálně koukal jsem, to je normálně jaký barák ze slámy prostě. Jo, tady je barák ze slámy, toho jsem si všiml, ale všimli jste si taky jedné věci, proč se tady z odtud už nemůžeme dostat? My jsme tady semka přišli, ale teďka už se sem nemůžeme dostat, tady je to všechno uzavřený, vidíte? Alexia, proč tady je sakra nějaká mříž? No já to teďka říkám, my se tady z tohohle domu už nemůžeme dostat. Jo, no to bysme asi měli zaťukat na ten dům, ne? Jo, to máš pravdu, Alexi, no tak pojď, ale jdeš první, já tam rozhodně nepůjdu. Jo, Kevin je sráb, Kevin je sráb, Kevin se bojí. Kevin, jsi sráb. No tak se bojím, kdo by se nebál, my jsme tady v noci, ach jo. Jako je to tady docela strašidelný, ale hele, musíme tam jít, co nám jiného zbývá, tak jdeme se tam podívat. Uvidíme, co tam bude nacházet. A počkat, proč tam nejsou ty ironové dveře? A tady je hrozně moc tady těhle item frameů, vidíte to taky? Jo, vidím, ty krásu, počkej, tady je ale 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No právě, možná to kluci znamená to, že abychom se tady o tu dostali, tak musíme najít 8 tady těchto itemů, ale proč tady jsme zavření? Hele, to najdeme hnedka v tom domě ty itemy, aby se nám to otevřelo, ty ironové dveře. Jo, to máš pravdu, Helixi, to hnedka najdem, no tak se jdem na to podívat, už ne? Jo, jdeme se na to podívat, jdeme rychle do toho domu, snad tady nikdo není, ale jestli tady někdo bude, tak to bude hodně nepříjemný, tak jo, ale pojďme tady semka takhle. Jo, dobrý den, je někdo doma? Halo? Počkej, jo, tady to vypadá jak u Kevina doma normálně, dívej se. Ne, u Kevina doma to vypadá úplně jinak. Jo, to máš pravdu, Helixi, tady tohle fakt u mě nevypadá. Ale počkej, tohle mě je povědomí. Ale nevím, nic tady nevidím a hlavně tady nejsou žádný itemy. Kluci, musíme se tady podívat, jestli náhodou tady nejsou nějaký věci. Tak jo, tady něco je, co to je? Tyjo, to je nějaký kryptonit. Červený, OK, to by se mohlo hodit. A pak to můžeme dát rozdělit na ty framey, tam k těm dveřím. Hele, kluci, kde jste? Na záchodě, Alexi. Co tady děláš? Vypadni. OK, tak tohle nebudu řešit, tak tohle bylo mega divný. Co, proč tam jsou ty dva záchody naproti sobě? To je hrozně divný. Dobrý. Hele, kluci, mezi tím, co byste tam, nevím, vy jste byli na tom záchodě, tak já jsem našel tady tenhle item. Co to je? Nějaký červený kryptonit nebo co? Hele, já to můžu dát rovnou tady semka, takhle, protože podle mě to je jeden z těch itemů, který potřebujeme najít. Takže teďka už nám zbývá jenom 7 itemů, kluci, pojďte pořádně hledat. Jo, jdeme hledat, už jenom 7 itemů, konečně, tak to asi bude tady v baráku. To je nějaký prase, který jako pavouk, já zdrám rychle pryč. Ty víš, že nesnáším pavouky, Kevine. Jo, tak to já taky nemám rád pavouky. A proč jako to, co to je? Proč to skřížený s prasetem? Ach jo. Já nevím, ale je to mega divný, to je nějaký. On vypadá jak normální bouchal. Lomeno pavouk, to je hrozný, ale kluci, tak to nebude tak jednoduchý, abychom se tady botu dostali. No, víte co, já utíkám. Jo, utíkáme rychle dovnitř. Utíkejme dovnitř. Tak skvělý a musíme tady najít všechny ty itemy. Tak jo, kluci, hledejte rychle. Co je v těch českách? Ale vidíš něco v těch českách? Tak já tady nic nevidím. Nevidím nic, ale tady tyhle věci. Ne, zdrejte, kluci. Já musím někam utéct. Tady nějaká čestka. Co to je? Tady něco je? Tady je normálně. Ne, on už se přibližuje semka, kluci, Kevin, Danny, co uděláme? Takhle to obejdeme rychle, on je pomalej. Ne, pomoc, já jsem v pasti. Dobrý. Skvělý kluci, ale našel jsem nějaký řetízek, který má na sobě zub. Myslíte, že to semka taky bude pacovat? Jo, určitě, dej to tam, Helixi, prosím tě, rozhodně to tam dej, já musím rychle najít další item, protože já už tady nechci mít ani minuto. On může házet pavučiny, sakra. Item. Je tam nějaký item, on tě tam zadělal pavučinama, hele, Kevine, to je v pytli. No, co se stalo s Danem? Co to je? On je tady pode mnou. Danny teďka nemůže vůbec utéct, tyjo, to nevím, jak uděláme. Hele, nemáš nějaký spray nebo něco takového, podle mě tady potom domě budou nějaký spray nebo něco takového, abychom ho mohli zneškodnit nebo něco takového.
Jo, já mám jinačí nápad. Prostě na něj hodíme granát. Jo, nebo oslepující granát. Kevin, nemáš nějaký oslepující granát? Jo, mám tady. Vem si ho. Dobrý, hoď po něm ten granát. To bude úplně dobrý nápad. To je skvělý. Hoď tam ten granát a musíme rozhodně zachránit Dannyho. Tak jo, já se tady semka schovám takhle. Tak skvělý, hlavně opatrně. Jo, dobře, Alexe, hážu to po něm. Už by to mělo bouchnout. Jo, skvělý, skvělý. A teďka by měl být oslepený. Jo, Danny, jsi tady někde. Danny, pojď sem. Pojď, rychle. No, než se objeví, než to, bacha, on už jde. Hele, já běžím přímo, tady jsem, tady je to všechno zadělaný pavučinama. To není dobrý, tam se nemůžeme dostat, kluci. Ale můžeme, samozřejmě, že můžeme, proč bychom se nemohli semka dostat? No, protože budeme zaseklí v té pavučině a on pak přijde za náma a sežere nás. Kevine, bude nejlepší, když ho teďka odlákáš a já se dostanu do toho domu nějak. No dobře, tak pojď pavouku, pojď sem, za tebou, utíkám. Ne, oni tady zadělal v pavučinách, tak to je hodně nepříjemný. Ok, já se dostanu nějak tady semka, dobrý, a jdu rychle hledat ty itemy, tady bych prej mělo být hrozně moc, tak doufám, že tady něco bude, ok. No jak to, že tady u té televize nic není, to je divný, tak já se půjdu podívat tady semka nahoru. Tyjo, tady to vypadá hodně dobře, tady to vypadá jako nějaká youtuberská místnost, to je mega hustý, co je tady. Tyjo, je to youtuberská místnost, tady je prostě hrozně youtubatnu, cože, co to je za dům, a tady je čestka. Tady nějaký další item, kluci, našel jsem další item. Co? Jo, to je dobře. Helix, ale chtělo by to najít nějakou pořádnou kartu. Protože já se koukal, tady jsou nějaký dveře na kartu. Bacha, Kevine, bacha, je přímo za tebou. Ne, nech ho bejt, ty nechutný prase. Bože, já mu nemůžu nějak pomoct, protože on by mě jinak sejmul. Já se tady semka potřebuji podívat, jestli tady nejsou nějaký věci. Tak co třeba tady? Našel jsem další item, už mám celkem dva itemy. Jo, super, Helixi, počkej. A potřebujeme najít ještě další item, kolik jich tam je? Myslím, že už 4. Já nevím, já se teďka potřebuji nějakým způsobem dostat přímo tamhle k těm dveřím, ale musím to tady obejít, tak skvělý, ale jdu tam naházet ty itemy, tak bum, ještě tady, tak skvělý, a jsou tady, jo, celkem 4, už nám chybí jenom 4 itemy, kluci. Jo, a já se koukám, že ten pavouk si tady uvěznil Danny, jo. Cože, Danny, co tam děláš? Pomoc, kluci, prosím pomoc, najděte jako restonovou točku, já nevím, něco, co mě to otevře. Tyjo, tak ten je teďka úplně Kevine, podle mě v pytli, dívej, jak ho tam má uzamčený, ho musíme něco udělat hnedka. Jo, musíme rychle něco najít, já jsem se chytil do pavučiny, ale chci pomoct. Počkej, musíme projít, tak dobrý, ale nejlepší by bylo, kdybychom našli tady od tohohle tu keycardu, potřebujeme na to keycardu level 1, ok, kde by mohla být keycarda level 1, přemýšlej, Kevine. Já nevím, Alexi, musíme to nějak najít. Jo, já to tady hledám úplně všude, ale ještě jsme nebyli tady vzadu na té zahradě, Kevine. Počkej, tady je nějaká zahrada. Nebo něco tam vzadu je za tím domem, pojďme se tam podívat, hele. On ho tady bude zatím vězni, doufám, že on nezabije. Danny, jak ses mohl nechat nachytat, ty jsi fakt noobák. Jo, třeba tam dal diamanty. Pojď mi pomoct, sakra, já tady nebudu jít celou dobu. Neboj, my ti pomůžeme, ale musíme prvně, hele, tamhle je čestka, pojď rychle pro tu čestku. Já uvidím. Skvělý, cože, počkej, dej mi to, tomu, to je podle mě nějaký hodně hustý item. Ne, rozhodně nedám. Ty jsi hrozný, já jsem ho viděl jako první. No, tak počkej, já to musím na tebe použít, co to udělá. Co se stalo? Nic se nestalo, to asi nefunguje. Jo, tak to je teda pěkný klíčem item, tak na Alexi, vem si ho. Jo, já si ho klidně vezmu, protože vypadá fakt mega dobře. No nic, hele, já ho tady rozhodně dám do inventáře, protože ho budeme přece jenom potřebovat, musím ho dát na ty dveře, že jo? Jo, to je pravda, tyjo, tak to jsem ti neměl dávat. Jo, ještě jsem ho dal, protože já ho hrozně nestratím. Danny, furt žiješ? Danny, tyjo, co se děje? Danny! Počkej, já mám nápad. Jo, pojď, rychle uteč! Rychle! Tyjo, on tě kousl. Můj bože, já zdrhám, dobrý, ale ke mně se ještě nedostal ten nechutný pavouk. Takže skvělý, bomb, skvělý, už chybí. Ne, já jsem tam dal špatný item, tady tenhle tam potřebuji dát. Celkem 5 itemů bysme měli mít, což je úplně skvělý. Já se jdu ještě tady semka podívat, jestli jsem náhodou tady něco nepřehlídl, protože to je právě dost možný. Ale možná tady něco v tom
krbu. Jo, možná něco v tom krbu tady bude určitě něco schovaného, si myslím. Tak asi ne, nějaká čestka tady super tajná není vůbec. A co v té spižírně, tady by taky ještě něco mohlo být. Co tady v těchto českách, ty se ani nedají otevřít, protože jsou hrozně blbě tam daný. A co tady, tady by taky něco mohlo být, co, je tady něco? Hej, proč tady nic není? Kluci, kluci, tady už nic není a co se tam děje vzadu? Danny, Danny, utíkej! Pomoc, sakra, on tam uvězněl Kevina normálně. Tak jsem to neuvězněl, musíte mě nějak zachránit, musíte zajít nějaký knopáč a rozkopat to tady. Oh, můj bože, ne, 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 on mě chytá na prut, cože, on mě chytá na prut. Danny, dávej si pozor, a tě nechytne přes ten prut, protože to by bylo mega nebezpečný a musíme nějak rozhodně získat toho Kevina zpátky, protože on je uvězněný v tom vězení. Ale si co to zakrajete, nějaký rybář nebo co? Já nevím, vypadá to jako rybář, nebo já nevím, ale možná tady máš nějaký ale spray na pavouky, protože když jsme měli nějaký spray na pavouky, tak ho můžem zastavit. Ty jo, viděl jsi, jak skočil? Ty kráso, on skáče strašně moc, co to je? O můj bože, to není dobrý zdrej. Ale tady možná ještě něco bude, tady něco bude. Tak počkat, já se mrknu. Oh, jo, konečně jsem našel tu keycardu, kterou právě potřebujem. Alexi, tady jsme v pasti, ne, jsme dobrý, dobrý, utíkej pryč. Já utíkám, dobrý, hele. Kevine, jak ses tam sakra dostal, proč ses nechal chytit? No co, já jsem se nenechal chytit, hlavně prostě tady zavřel, on to tak strašně rychle postavil, jak má 8 noh. Kevin je noobák, Kevin jenom noobák, neboj, my tě odtud dostaneme, neboj se, hele. Pak Alexi, hlavně se tebou. Já se rychle dostanu do toho domu a normálně se dostanu do těch dveří, které jsou tady uzamčený, které jsou přímo tady. Bum, otevřu si, jo, skvělý, no a tady by právě mohly být nějaký ty itemy, tady v té šatně. A tady, proč tady žádný nejsou? Tak možná tady dole, ale já se tady zemka celkem bojím jít. Protože tady nějaká čestka, let's go. Co to je? To je nějaký kámen. Úplně to, cože, to je nějaký Infinity Stone. Alexi, pojď sem dolů. Co? Kam dolů? Kdo to mluví? No já samozřejmě, ne. A já tě nevidím, kde seš? Počkej, v kuchyni. O můj bože, počkej, tak já se musím dostat tudy a zase zpátky. Danny, našel jsem další item. No, další item, fakt super, jaký je další item? Ty tady něco jíš? Děláš si srandu, no? Ty zase jíš? Teďka je to vážná situace. A tady máš kuřecí křídílka, dívej. Já na to vůbec nemám teďka chuť, bože. Počkej, Alexe, ne, pryč. To není dobrý, on se přibližuje. Musíme se někam schovat, sakra, kam se schovám? Tady nemůžem se dostat pryč, to není dobrý, jak se mám dostat ven? Můj bože, já půjdu tady má rychle nahoru, do horního patra, tak dobrý, je tady aspoň nějaká jiná cesta, nebo něco takového, tady žádnou jinou cestu nevidím. Hele, víš, co je docela náhoda, Danny, že vlastně tady je moje modrá barva, tady je Kevinova červená a tady je tvoje bílá. No právě, já si taky říkám, to je strašně úsměvné. Počkej, tady je napsaný hokejový puk, volejbalový míč. No to je přesně to, co máš rád přece. No to teda, akorát ještě tady chybí fotbal teda. No právě, no nic, ale já rychle běžím tady zemka dolů a jdu tam dát ten item. A jasný, už jsem to přesně čekal. On nás ten pavouk nechutnej zemka přidal tady tyhle pavoučiny. To je hrozný nubák. O můj bože, no nic, já se přes to dostanu, doufám, že mě tady nechytí ten nechutnej spider. Tak jo, hele, já jdu, dobrý. Ne, on je přímo tady. Skáču. Dobrý, hele, stihl jsem to, jdu tam dát ten item. A bom, skvělý. Alexi, podívej se, co to sakra je. Kluci, pojďte za mnou, já vás teďka půjdu zabít. Cože, to jsi ty, Kevine, ta černá osoba? Jo, to jsem já. Vy jste mě tam totiž nechali, já jsem umřel, tak teďka pojďte. Zabít. Tohle jsem fakt nečekal. Ty jo, co se to s ním stalo, s tím Kevinem? Já vůbec nevím, počkej, co tady je, tady v té trole nic není, sakra, počkej, jak se odsud dostaneme. O můj bože, já se fakt strašně bojím, ale schovej se, ať nás nevidí. Vypadni, zdrej, rychle, musíme někam utéct. Ne, Alexi, pomoc, mám se tady v nějaký pavučině. Jo, dobrý, on je pavučině, musím ho rychle zabít. Ne, Danny, drž se, utíkej. On je přímo tady, kde je ten poslední item, potřebujeme poslední dva itemy. Danny, přemýšlej, rychle, kde jsme ještě nebyli?
Jako kde jsme ještě nebyli, počkej, tady třeba za barákem, nebo někde tady vzadu třeba. Kde jsme pro boha ještě nebyli? Já si myslím... Počkej, projedeme turma, to projedeme takhle a takhle dozadu a pak projedeme za barák. No tam za barákem jsme už byli právě s Kevinem, tam si myslím, že už nic nebude, ale tady by něco mohlo být. Není tady něco dole? No můj bože, tady fakt nic není. Tady něco je, tady jsou nějaký barely, tyjo, tady jsou nějaký melouny. Ty krásno, tady jsou melouny. O, počkej, co je tady toto? Hele, tady nějaká asi tajná, super tajná cesta. Nějaká čestka. Jo, nějaká čestka, počkej. Já tam musím tak jako protáhnout ruku a v té čestce nic není, sakryž. Sakra, počkej, není to ta čestka tam vlastně jakoby v tom obyváku? Je to možný, možná, že to vede přímo takhle, jo, to je dost... Možný, to nechutný prase, foj, já tam nepůjdu. Dobře, jdeme pryč, počkej, nejde jít třeba semka tady nahoru? Já nevím, jak se tam mám dostat, ale já potřebuji fakt rozhodně. Co jsi tam našel? Jo, to je čestka, kterou jsme už vybrali, ale... Jo, sakra. Tam, tady jste, to, Kevin, ty jsi pes? Jo, já jsem teď opět, tak počkej mě. Zdrhejte, rychle. Já půjdu rychle, i v tom baráku určitě 100% musí být nějaký ještě itemy. To je přeskočím, dobrý, někde tady určitě něco musí být, ale já se podívám třeba tady semka, tak tady to radši pro jistotu takhle zadělám. Skvělý, já jdu se podívat, jo, jsou tady, je tady rubín. Danny, našel jsem rubín, tím pádem potřebuji najít už jenom jeden item. Rubín, počkej, a tu bude taky ten item, no super, počkej, a zakra tady asi nedostaneme ven. No tady se určitě nedostaneme ven, protože tady, o můj bože, Kevin, vypadni ode mě, foj, oni kousu. Pojď sem, běž za tý pavučiny, ty jsi zranil, jste mě tam nechali, oba dva, pojďte sem. On tady udělal úplně obrovskou pás, hele, to není dobrý, tak jo, hele, já tam dodám ten rubín, super, a už nám teda celkem chybí jeden item. Danny, to si myslím, že určitě najdem už, ale nesmíš se nechat chytit, zdrhej. Já se musím rychle chytit. Au, sakra, kde je ten poslední item, sakra, jež, jo. Já nevím, počkej, jdeme dovnitř. Vypadni, Kevine, vypadni ode mě, ty hnusnej čokle. A co, jaký hnusný čukl, pojď sem. On je chytnul, jau, ale já jsem ho našel. Ta čestka, to je přesně ono. Počkej, on je tady. Musíme se tam dostat nějak. No tady na tom stromě, ty to nevidíš? Nepustím vás tam. Ne. Dobrý, hele. Pojď rychle si na kom. Jau. Kevine, ty jsi nejhorší kamarád teda. Já jsem vůbec nečekal, že se z tebe stane tady tenhle pes a budeš nás tady chytat. Jo, to jsem taky nemyslel, protože kdybyste mě tam nenechali, tak bych tady nebyl. Ach jo, vy jste teda pěkně na prd, kamarádi. Ty jsi hroznej, nemáš se nechávat chytit. Alexi, pojď sem. Danny, kde seš, co je? Tady vzadu, já jsem našel normálně, dívej, tady to tok. Co to je? Jo, to je shrink, tím se můžeme zmenšit, ne? No jasně, to si vem. Jo, dobrý, tak se zmenšíme, budeme jak mravenci třeba. Jo, počkej, to si vezmeme oba dva, tak super, počkej, jak se zmenšíme, úplně na nejmíň. Dobrý, a už jsem úplnej prcek maličkej, podívej na mě. Jo, taky, počkej, a teďka to obejdeme druhou stranu, oni to nebudou čekat. Jo, oni si nás ani nevšimnou, podle mě, jak jsme malí jak mravenci, tak oni si nás fakt nevšimnou a vůbec nás nenajdou. Tyjo, už čisto našel ten item, Danny. Že to je dobré, dívej, my se takhle můžeme schovat v křoví a oni nás neuvidí. Jo, to je úplně skvělý, tak jo, hele, opatrně skvělý. Oni to tam podle mě celý zadělali, protože oni tu čestku právě budou teďka strážit, jasně, tamhle vidím Kevina. Jo, počkej, tady je ten hnusný pavouk, sakra, co tam dělá u té čestky. No on tam dává všude ty, jasně, on tam dává všude ty pavučiny, jak to máme jako teďka udělat. No já nevím, počkej, jak to musíme obejít, nějak nenápadně. Musíme to rozhodně nějak obejít, podle mě se nás jen tak nevšimnou, i když jako modrá barva voní, možná si modré barvy všimnou, jak běhá prostě tady v téhle trávě. Ne, to si nevšimnou, počkej, jdeme, no, já bych udělal tohle, pojď za mnou. No já tě vůbec nevidím, ale, kde seš? Počkej, musíš jít tady dolů. Já už tě vidím, tady jsem. Počkej, jdeme to tady takhle obejít, lehce no, takhle to projdeme tady má, oni nás neuvidí vůbec, protože jsme malincí jako... A tak nic, tak jsem se tady zasekl v pavučině. No dobrý, ale já jsem fakt opatrný, já už jsem skoro u nich, jo, ty jsi tamhle, ty jsi fakt balíčkej úplně. Jo, ty taky počkej, musíš tady schovávat v tom křoví, oni nás neuvidí. Jo, v tom křoví, okej, okay. Co je tady tohle, to je jak nějaká pastička, oni semka dávají takový pastičky.
Jo, já to vidím. Dobrý, ale teďka nás nevidí. Můžeme se vlastně dostat tamhle, skočit na ten strom a pak skočit na ten druhej. Tak jo, hele, to přesně udělám, tak teďka musí být hodně rychlá akce, skvělý. Dobrý, vidí mě někdo? Ne, počkej, já upoutám pozornost, na sebe oni poběží ke mně a ty tam skočíš. Jo, to je dobrý nápad, ne, tak jo, udělej to. Jo, já se zvětším, pojďte semka. Tady, chytal. Pojďte za mnou, oba dva. O, ne, já jsem to netrefil, ne, já jsem spadnul dolů, ne. Tady Alex. Tak znovu, to zvládnu, op. Jo, skvělý. Ne, Alexi, já jsem tady. Ne, pomoc, já jsem se tady zasekl, a dobrý, mám ten klíč, pojď, Danny. Jdeme to tam rychle dát, doufám, že to bude fungovat, tak boom. Jo, dobrý, funguje to, pojď, Danny, zdráme. Ne. Ach jo, dobrý, teďka už se můžu vlastně přeměnit zpátky na velký, jo. Tak jo, ale Danny, kde jsi? No tady ne. Ach jo, my jsme tu hru vyhráli, ale vy jste se tam na mě pěkně vyprdli, vy jste mě tam nechali umřít, teďka jsem tady se mě stala tohle pes. Jo, dobrý, už tě vidím normálně, pojď sem, Kevine, pojď, zdráme botut. Dobře, tak já teda jdu, ty mám přes ty pavučiny, to je strašný, ach jo. Hele, my jsme se na tebe nevykašlali, aby bylo jasný, ty jsi umřel prostě, protože jsi největší nubák. Co? No to teda ne. Jo, je to pravda. No nic. Každopádně lidi, pro dnešní videjko by to bylo všechno. Doufám, že jste si dnešní videjko užili. Dejte like, odběr slovenčkem, kupujte merch, běžte se koukat na další videjka. No a Helix, Danny a Kevin se s vámi loučí. Mějte se krásně a zatím papa. Čau.